Takže my máme za sebou utkání o třetí místo s Mladou Boleslaví. Bohužel prohra 3-1, ale herně to vypadalo aspoň divácky lépe než utkání s Brnem. Jak by si zhodnotil vlastně tvůj zápas s kapitánskou páskou za Ačko navíc? No, tak myslím si, že mě to určitě bude něco stát. Ale myslím si, že herně jsme se Mladý Boleslavi dokázali vyrovnat. Měli jsme první poločase 3 šance. Boleslav měla taky a proměnila je mi bohužel jen jednu. A pak už si to teďka ke konci zkušení pohlídali. Jak tobě se osobně hraje na přírodním trávníku? Asi je to lepší než trénovat v táboře v minus 8 a na umělce. To určitě. Každá umělka je lepší než na soukeníku. A myslím, že je to zpříjemnění takhle v zimě, zahrát si takhle v zahraničí na přírodní trávě, v hezčích podmínkách nejsou doma. Pro tebe je to první soustředění zahraniční, navíc s tvým de facto momentálně mateřským klubem Táborska místo dorostu. Jak se ti zatím líbí na soustředění? Jo, je to super, je hezký počasí, užíváme si to, nevím, co jinak k tomu říct, určitě lepší než doma v Česku. Dobře, děkuju a ať se i nadále daří. Taky děkuju, hezký den.